Čus, já vás vítám u nového videa. A minule jsem vám ukazoval, jak postavit minikicker a dneska jsem ho konečně vytáhnu ven a uvidím, co všechno se na něm bude dát udělat. Začnu tady na zemi pár věcma a potom mám připravený nějaký spoty a jsem na to docela zvědavý, myslím, že to bude dobrý. Takže jdem na to. Ideální, fakt kosa, trošku mrholí, tak doufám, že se mi podaří něco dát. Každopádně, minikicker připravený a dám nejdřív pár věcí tady na zemi, abych se trošku zahřál, překonal tady tuhletu kosu. Dobré, to by stačilo. Hele, jinak ten kicker fakt funguje dobře, takže jestli jste neviděli předchozí video, jak si postavit mini kicker, koukněte na to a dejte tomu šanci, protože je to fakt dobrý. Tak, tady jsem našel takovouhle hráz, nebo co to je. A doufám, že s tím, jak jsem tady přidal tenhle ten podrázek, že tady budu schopný udělat nějaký triky. A je to trošku takový jako, není to úplně 100%, ale dáme tomu nějaký pokus. Uvidíme. Mokrý boty, mokrý pedály, mokrý gumy, ale jdem to zkusit. Tak pojďme, první pokus. Jo, jo. Super, ty. Tak to funguje líp, než jsem myslel. Tak pojďme dát nějaký triky. Začneme něčím jednodušším. Dám tobogán, pak uvidíme, co dál. Tak ještě něco dalšího. Tak teď antrno zkusím. Jo. Tak docela bych zkusil 3-6, uvidíme, jestli to bude, jestli to zafunguje. Akorát tady ten štěrk si musím dát pryč a dáme tomu pokus. Ty, proč my vůbec někde stavíme dirty? Stačí si postavit minikicker a vzít ho do města a nemusíš stavit celý rok dirty jako blbej. 3-6 byla docela v pohodě, tak zkusím 3-6 báro, ale to teda nevím, jestli úplně klapne na první pokus. Ne. Jo. Hele, takže nějaký triky už jsem dal, 3-6 báro bylo docela těžký s tím rozjezdem, než se posuneme na další spot, tak bych to ještě měl flipnout. Ne? Tak flip, doufám, že se nezabiju. Tak první spot se vydařil. Myslím, že to bylo víc, než jsem čekal. A jdem najít něco dalšího. Já to tady jenom uklidím a jedem dál. Hele, nejtěžší je kolikrát najít nějaký ten spot správný. Aby se tam něco vymyslelo. Každopádně, tamhle je docela dobrá zeď na wallride. Tady, hnedka vedle, je takováhle, nevím, co to je, zeď, kanál, betonová věc. Tak zkusíme tady ty věci, je to kousek vedle sebe, na tom něco vymyslíme.
Hele, takže spot číslo 2. Takovýhle wallride, takováhle stěna. Nejdřív dám ten wallride bez toho kikru, aby se měli porovnání. Taky to není špatný, ale s tím kikrem to bude určitě o hodně lepší. Dobrý. Len to je docela zábavný, tady ta věc. Tak teďka zkusím na něco nahoru, asi bar spin nahoru a 108 jde dolů. Takovou jakoby slope stylovou lineu. Uvidíme, jak to zafunguje. Hnedka tady, vedle toho spotu betonovýho, je prostě tato ulice a vypadá to, je tam malý dopad. Já jsem si říkal, že bych to mohl zkusit přeskočit celý, takovej jakože road gap, ale je tam rozjezd zase do zatáčky přes trávu a je to docela daleko a myslím, že by to bylo docela dobrý, takže Řekněme takových 6 metrů. Tak zkusíme to, no. Mokrý boty. Je to fakt dobrý prostě. Já si nemůžu pomoct. Nevím, jestli bych přesto něco dal, a bylo by to dobrý. Možná, že nohand bych přesto dal. Je to fakt rychlý ten kicker, když jedeš prostě takhle rychle, tak je to jako fakt už kopák. Ale dá se to. Tak pokus tomu dám. A myslím, že dobrý. Trošku šlapání na zahřátí v téhle kose. Ale dobrý. Ještě bych našel aspoň jeden nějaký spot. Tak jdeme hledat. Ale tak jsme projeli celé město a nenašli jsme úplně nic zásadního. Takže jsme se vrátili na to místo, kde jsem dělal ten wallride, na tu zeď. A našli jsme tady dokonce jednu věc, kde je dopravní značka, která říká vyskoč nahoru, takže jsem na zem dal mini kicker a budeme skákat nahoru. Tak jo, to už zježdění bude všechno pro dnešek. První session na novém mini kickeru. Musím říct, že mě to fakt hodně bavilo. Docela rychle jsme našli nějaký spoty, kde se dalo něco dělat a myslím, že ještě je spoustu možností to otevírá, takže určitě to nebude poslední video s tady tímhle s tím minikickrem, který jsem dělal. Klidně mi napište nějaké vaše idei, co by se vám líbilo. Říkal jsem si příště, že by jsem vzal třeba enduro kolo, freeriďák a polítal něco na tom. Každopádně doufám, že vás video bavilo a snad se uvidíme příště. Mějte se pěkně, čus. YouTubeřina. No, musím pracovat, kámo. Nemůžu žádnou rekreaci, nemám čas.